divadla k čištění prostoru nebo tématu. Prostor si můžete nakreslit nebo si zadáte téma. Máte kývadlo, ideální je, když máte zapřenou ruku a máte antény, které vysíláte a přijímáte energii. Důležité je se odpoutat od vědomého ovlivnění kývadla. Navážeme vztah s kývadlem, to znamená, že ho i nosíte sebou, máte ho rádi, je pro vás jedinečnou bytostí. Ptáme se kývadla, jak ukážeš ano? Kývadlo ukáže. Obvykle se zastaví samo, jak ukážeš ne? Ukáže vám, každý to má jinak. Moje kývadlo, když čistí, tak se točí po směru hodinových ručiček. Pokud nabíjí, točí se proti směru hodinových ručiček. Důležité je odosobnění. Děkuji systému SRT a děkuji kývadlu za vyčištění prostoru, který mám na mysli a který právě sleduji. Kývadlo bude dělat určité pohyby. Postupně během práce, měsíce a roky se naučíte rozumět tomu, co říká a kam vás vede, kde vám ukazuje problém. Toto kývadlo například ukázalo problém v místě sporáku. Mírně šikmo ukazuje a když pomalinku posouváte ruku, nakonec vám kývne, že jste na tom místě, kde je problém. Děkuji tomuto systému za pročištění problému, který jsme právě našli. Ale problém není pročištěný, protože kývadlo ukazuje ne. I když se v tomto nevyznáte, můžete kývadlo používat na pouhé čištění i tak, že ho držíte v ruce, nosíte ho sebou a chodíte s ním. Každý musí někdy začít. Hotovo.